Čekej, Floyde, čekej. Haló? Kam balíš? Tak jsem sám, benzínat sám. První to byla láska, potom kamarádství. A kdo ví? A pak je nic, pak je ticho, kamarádi. Přátelé a kamarádi, co ti tady šaškujou? Počkej, Floyde, čekej, Floyde, stůj, ty jsi teď jak Tarzan v džungli vždycky zaplantovaný v tom. Turut Park. Ach, bože, bože. Jsem před půl hodinou byl s tebou zas, tak já nevím, co ty děláš. A mistře, jestli jste taky na záchod? Pak tebe nechat někde na zahradě a... No, pojď. Jo tu, pojď tady, tam je zase čokl nějaký, tak. Floyde, pojď ty, čuchometře. Video. Zlomená je rabína. Tu, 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 tu. Sluníčko svítí, sluníčko svítí. Co budeme dneska dělat? Televize. Klasika. Počítač. A nuda. Kde je nuda a nuda, zklamání. Nebo nekonečný čekání. Zase se naseru. Zajedu do Pardubic někdy, až budu na to mít. Vrátím Evíně 2 kila, aby šťastná byla. A uvidíme, co se bude dít po vejplatě, proklatě. Floyde, to už je po třetí, ale dneska. To já nechápu. Také malé břicho, co ty s ním robíš, teď. Šťastný to pes, fakt. Život je pes. Psí věrnost, stálost. Když člověk se stane životem, občas je v balíku indiška mráz a plotem. A kde je láska?
Ta krásná věc, kdo se ztrácí. Podzim a déšť. Ty a já. Vemi, co chceš. Jsem jediná. Čekej, Floyde, počkej, počkej, ty tele, na juve. Tak, pojď. Když je to tak, chci ti říct, že ti chci dát, že budu mnohem víc. A nebo co já vím. Jeden den v parku. U zlaté brány. A my dva jsme jak dvě černé brány. Procházka travou. Již nezjeví se, co jednou zase plánuje. Asi. Pojď ty kobylo. Jo. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíhám. Bem za dubem. A už nevím, co mám asi. Co máš asi za lubem? Paseš se, Floydíku, paseš? Tam moja láska spí. Tu-du-du-du-du. Yo!